Průměrný Čech spotřebuje přes 90 litrů vody denně. Přitom na přípravu jídla a pití potřebujeme jen něco mezi 5 a 10 litry. Kam tedy většina té vody mizí? Ve sprše, ve vaně a taky v toaletě. Za pouhé 3 minuty proteče sprchou 30 litrů vody. A pokud zrovna nejste v otužovacím výcviku, připočítejte si k tomu ještě náklady na ohřev vody. Takže pokud se běžně sprchuju 10 minut, je to 14 000 litrů ohřívané vody navíc. A ročně si připlatím asi 5 000. Není lepší vana? No není. Jedna vana je průměrně 150 litrů vody. Vůbec nejlepší pro vaše zdraví i rodinný rozpočet je odzpívat ve sprše jeden oblíbený song a přitom se sprchovat vlažnější vodou. K tomu nezapomeňte vypínat kohoutek, když si čistíte zuby anebo dáváte do vlasů šampon. Na ohřívání teplé vody se spotřebuje spousta energie. Pokud se vám ale podaří snížit spotřebu teplé vody, můžete hodně ušetřit.